Vítejte v Severočeský vědecký knihovně, podíváme se společně dovnitř. Jsme v dětském oddělení, kde najdeme pohádky, první čtení, příběhy pro děti, Leporela. Ale dětský není jenom pro malý, máme tady young adult, fantasy, sci-fi nebo třeba horory. Lidová půjčovna dospělý oddělení, najdete tady klasiku, novinky, čtení k maturitě, ale i třeba super výběr komiksů. Jdeme dál. Podíváme se do multimediálního oddělení. Multimediální byste neměli minout, pokud skáníte CDčka, DVDčka, audioknihy nebo časopisy a knížky o hudbě. Projdeme se do vědecké části. Tak jo, jsme u návratového automatu a jestli vás stresuje představa, že se počíte knížku, ale nestačíte ji vrátit v otvírací době, tady ten automat funguje non-stop. Tak, teď jsme ve vědecké části. Ve vědecké půjčovně najdete odbornou literaturu, učebnice a třeba taky deskové hry, které si můžete půjčit domů. Když z vědecké části vyběhnete po schodech nahoru, najdete tam studovnu. Až si vyberete knížku, nezapomeňte se potom stavit v kavárně. Oddělení cizojazyčné literatury seženete podklady, když se třeba připravujete na nějaké jazykové zkoušky, nebo když si chcete přečíst nějakou beletry, komiksy nebo dětské knížky v originální vydání. Vědecká knihovna má i oddělení časopisů. Tak jo, já se s váma pro dnešek loučím, to bylo v rychlosti představení naší knihovny. Je spoustu míst, na kterých jsme ještě nebyli, ale to třeba příště.